Je to vaše tata, jo. My tady chceme slyšet, protože jste na prvním základě v modu cesty za pokladem, kde se museli plnit úkoly. Jinak poklad nebude. Takže první úkol tady to je. Každý z vás nějakou pěknou, krátkou, jednoduchou písničku zaspívá. No. Sluníčko, sluníčko, pochodí maličko, stojíš tu u cesty, stane se dobrý to bylo. Můžeme to uznat.